Je sympatické, že nejzajímavější legendou Krušných hor je žena. Dívka. Ano, jsem to já. Dovol mi, abych se ti představila. Jmenuji se Marcebila. V některých částech Krušných hor mi říkají Maribila či Mařebila. Když nemohu zachytit výjimečně krásný den v horách a trčím kdesi v práci, padá na mne smutek, žal a mám pocit promarněného dne. I když vím, že to není moje práce, kterou živím rodinu, a jde spíše o aktivní prokrastinaci, nemohu si pomoct. Nejhorší je to na konci roku, kdy se teplý podzim mění pomalu v zimu. Tehdy nastupují fascinující mlhy, které každý den vytvoří jinou atmosféru a podobu horské krajiny. Na konci listopadu panuje počasí, kdy máte pocit, že geomorfologie terénu a krajina vlastně neexistuje. Vidíte pouze neustále mlhou a světlem přemalovávaný obraz. Každou minutu se výjev mění a vy nestíháte objevovat tu osobitou tvorbu paní mlh. Tou dobou má Marcebila navařeno tolik mlhy, že konečně může přelévat svůj závoj přes hřeben hor. Mlha zhruba od srpna nabírá na síle a její moc kulminuje právě koncem listopadu, kdy během teplejších dní přetéká přes hřeben nejvyšší části hor a pohlcuje všechny na povrchu žijící bytosti. Těm ihned svojí přítomností mění ani ne tak život, ale prožitek reality. Blízkost mlze je čarovná a umožňuje vám během jednoho dne zažít desítky různých dnů a pocitů. Je-li mlha vysoko nad vámi nebo hluboko pod vámi, není to ono, je to jen pasivní dekorační prvek na vaší cestě. Ale proplétat se záběhy Marcebily na šatu je ten opravdový zážitek. Jediným místem, odkud lze toto divadlo pozorovat, je koruna Krušných hor, tedy Fichtelberg, Božídar, Neklid, Klínovec, Háj, Loučná a Oberwiesenthal. Čas od času jsou vidět jako dva odlišné ostrovy kamenná meluzína a zalesněný špičák. Jinak nic. Vše ostatní je schováno pod zvlněnou pokrývkou šedobílých obláčků. A na tomto malém území se odehrávají ty nejkrásnější scény, které znám. Když tato konstelace nastane, nevnímám žádné povinnosti, odcházím ze schůzek, od dětí i od ženy. Nic není tak důležité, abych zmeškal čarování Marcebylino. Je to vrcholný zážitek pro horních 10 000, který má cenu tisíce zmrzlých prstů, zmeškaných mítinků, zmařených obchodních příležitostí a snad i úsměvů dětí. Je to poklad do šuplíku, je to společná oslava, ascendance či mlhovratu Marcebily. A u toho musím být. Se vším, co natáčí, co fotografuje a hlavně, co létá. Dron byl primárně stvořen pro natáčení mlhy, myslím si. Troufale jsem si v roce 2017 dovolil vydat o mlze a Marcebyle, vládkyni Krušnohoří, knihu a v průběhu let o ní natočil spousty videí. Je mým úkolem dál poznávat její chování a zmapovat místa vhodná pro pozorování mlhy. Nejteplejší a nejbezpečnější místo na pozorování mlhy, která vás zcela obklopila, existuje. Mohutná záda Klínovce a Fichtelbergu pravidelně zastavují mlhu jdoucí z jihu, z Čech. A proto v Oberwiesenthalu, v Loučné a v Háji bývá často krásně, ačkoliv kdekoliv jinde vládne chladivá mlha. Vnitřní úbočí obou krušnohorských bratří skýtá nádherné pohledy na přetékající mlhu. Zvláště ikonický je pohled na Černý kříž mezi Königsmühle a Hájem, kolem nějž pravidelně prochází mlžná hranice.
U českých hamrů Marcebelino malířské plátno končí a dál směrem k Vejprtům se míchá již jen její moře mlžné barvy. 2 roky jsem se pokoušel být dobře připraven a v tyto vzácné dny natočit jeden díl Great Walks věnovaný mlze, slunci a horám. Letos to vypadá, že by to mohlo vyjít. Zažít s přáteli převzetí vlády nad Krušnými horami Marcebillou. 22. listopadu nastal den D. V 6 ráno jsem mohl potvrdit, že mlha dosáhla kritické úrovně a nastane její pozorovatelný klimax. V pátek ráno byla teplota těsně pod nulou a silnice od Božího daru výše byly jako sklo. Můj žlutý pozorovací vůz měl problémy se udržet na silnici. Dojel jsem ale opatrně na Klínovec a potvrdil si svoji hypotézu. V sluneční enklávě již ráno probíhá neklidné vlnění nízké mlhy, signalizující fázi probouzení a na všech ostatních místech již je zřejmá dominance. Nepozoroval jsem také ani teplotní rozhraní, což předpovídalo výrazný vertikální zdvih mlhy. Vzhledem k tomu, že se má během dne navíc i oteplovat, rychlý vzestup hladiny mlhy byl jistou záležitostí. Jedinou otázkou bylo, kdy dojde k mlžné tsunami. Jestli už dnes nebo až zítra. Doufal jsem, že až zítra. Sjel jsem tedy se svým vozem na 8:30 do Jáchymova pro pozorovatele a v 10 hodin dopoledne jsme již mohli zahájit i terénní pozorování. No ale náhodou jako s tou mlhou to vychytal, protože já jsem mu včera posílal nějaký fotky a dneska to samozřejmě úplně jináč, jako v tom Jáchymově. No hlavně večer pršelo, já No jsem a navíc, si říkala, že se to určitě zruší. No, to bylo fakt zajímavý. Že... Téma mlha a já. Tak ahoj, vítáme vás 18. Great Walks. Tentokrát to bude trošku jiný, protože jsme se propracovali k nádhernému listopadovému počasí, kdy krajině a Krušným horám vládne mlha a slunce. A tentokrát si projdeme prostě tajemný zákoutí Krušných hor, v kterých aktuálně vládne mlha. Budu rád, když vyjdeme z mlhy ven a zase zpátky, budeme tak jako se houpat nad mlhou a v mlze. A vlastně dá se říct, ta trasa bude taková, půjdeme korunou Krušných hor, to znamená těmi nejvyššími partiemi a tady máme celkem jistotu, že se nad tou mlhou udržíme. Ale budeme rádi, když do ní zalezeme a třeba se v ní ztratíme, nevím. Každopádně mám tady hodně velkou skupinu, takže když se spojíme takhle jako provazem, tak se snad nestratíme v té mlze. Tady mám vedle sebe Evu, Patrika, Zdeňka, Lukáše, Ilonu a Vaška. A všichni jsou to kamarádi, který znám, tak se těším na to, jak spolu to téma mlhy a Krušných hor, potažmo teda té Marcebily, probereme a třeba i někde cestou potkáme. Já se taky těším. Jo, všichni Tak jo, tak jdeme na to. Ostrov nad mlhou se zmenšuje, ta mlha nás zavíje. Mlhu já znám docela dobře a to, co je dneska, tak to je mlha fotografická, je taková suchá, plastická, ale jsou různý druhy mlh, no. Jsou třeba mokrý, kousavý, vlezlý, třeba ti zalezou pod triko, pod bundu. Taky jsou mlhy, v kterých se člověk hrozně jednoduše ztratí. A ty mám nejradši, protože to mě nejvíc baví. Ten proces toho ztrácení, hledání, nacházení. Kvůli tomu ty mlhy vlastně vyhledávám, protože tím něco pak ztrácím a zároveň nacházím. No a proto mám vlastně tyhle hory rád, protože tady je mlha skoro furt. I tamhle, nebo na druhé straně. Prostě ty mlhy tady k těm horám patří. Já nejradši chodím v zimě, kdy nejsou moc stopy
a chodím v prostorech do mlhy, kde je to fakt jakoby netnutý a motám se tam, prostě ztrácím se a pak se nacházím. Samozřejmě, že už se mi stalo, že jsem po 2 hodinách konečně objevil nějaký stopy a pak jsem po další době zjistil, že to jsou moje stopy. No, ale ta mlha jako, myslím si, že má obrovskou paměť, no. Taky jsem o tom četl v jedné knížce, že vlastně se do ní dají říkat věci a ona to pak jako přenáší dál. Zase to třeba říká tam, kam to patří, anebo obráceně, že člověk z té mlhy dostane prostě něco, co mu má prostě přijít. No, ale jako v mlze se dělou různé věci, to závisí každý, jak to má, jak si to prožije prostě, jak to vyzkouší. Budeme se snažit se držet nad mlhou, ale bude to těžký dneska. Mlha nám jde v ústrety, chce se s náma potkat a to mi jako úplně to nechce. A když se to stane, tak holt držte svoje démony na provaze. Konkrétně jsem zjistil, že je hezký se tady motat po Fichtelbergu, že tady je spousta takových malých lůk a lesíčků, jsou tady dokonce i důlní díla a hrzensky se tu motá. Je to vlastně mnohem zajímavější, než by člověk řekl, pač je to taky členitý. A je tady dokonce jedno takový velmi ostře hlídaný přírodní území. Dokonce tam napsáno, že absolutní zákaz vstupu do 31. října. No tak můžu nabízet zase něco jiného třeba. Tak mi to když tak dej do vrchlíku, hele. Jo. Tak 8 jsme nabili, můžeme dělat pohybové záběry, což teď v mlze se bude hodit, protože v mlze člověk nikdy neví, co je za rohem. Je dobrý to dokumentovat, to je jak v autě, jak máte takový ty kamery do auta, když se stane nehoda, tak tohle je dobrý do mlhy. No, budeme muset pravidelně jako vydávat nějaký znak zvukový. Já třeba budu dělat jo, Zdeněk bude dělat třeba Já budu dělat sovu. Jo, umíš sovu? Aha. Ukaž. Tak podrž. Musím mít suchý ruce, ale. Dobrý. Jo. Dobře, ty. Dobrý. To je totiž málo suchý. Mezi kameny bramborových polí vyměním cokoliv za cokoliv. Stříbrnou minci za cínovej zvon, bílou mlhu za dlouhou. No, teď se nacházíme na nějakým přírodně velmi významném místě. Jsou tady cedule, které odkazují i na to, že to tady kamerama hlídají. A myslím si, že tady prostě rostou různé orchideje a vzácný druhy kytek. Čekám na tvůj příběh tolik let. Oko to není krasohled. Vrbám sem proudí vykasala, jezvu v kůze zas rozdrásala. Ležím ladem jak půl pole. Zasněžená jak hory, zasněná, vytěžená jak doly. Oh. V prach se obrátím, tvá planá slova podél cest vytratím, vyměním cokoliv za... To ještě k tomu Jáchymovu, tam když je ta mlha hustá, úplně hustá, neprostupná, tak je úplně bizarní to město, jako tam vlastně chodit mezi těma barákama a vlastně rozeznávat jenom obrysy. Ale jsem právě myslel, že tam proto kvůli tomu to tam chceš dělat,
Ale teď jsem vlastně slyšel, že to je úplně jiný, že ty chceš vidět to rozhraní a pohybovat se tady a tam, tak to by tam nešlo teďko, když... 180 metrů a je docela pěkný výhled. Co? No teď to žádá, nebo co to tam je? Ne, to je na displeji. Jo, takhle. Přátelé, hele, dáme něco málo vidět. A já už se dál nedostanu. To je loučná, Ono ti to ne, nepustí jakoby- výš, jak to- No, já to mám blbě nějak nastavený. Já nevím, co to je. Ale pojďte, jak teče, ty vidíte, jak to teče, to je super. Jsou nádherný moře, no. Tady je ten Klínovec. Taky, ta věž jenom má z půlky v mlze. Ta věž je z půlky v mlze. To je mizí v té mlze. To je podle mě i ten Klínovec za chvíli zaleze. Země se tu stejně otočí. Podívej se mi do očí. Dala jsem všechno, zbývá než říct ti, kam chceš, tak tam si běž. Marný je chtít mě ochočit. Měsíc jak mince, zakryl ho mrak. Jdi si k mamince, nebo nechej tak. Dá se, že přituhuje. Jo, je docela zima. Přituhuje, je mlha houstne. Jo. Teďka bude taková ta horší část, že jsme nacvičili ty skřeky. To je přesně to, co jsem si myslel, že se tomu vyhneme a nevyhli. Bohužel. Snad ten Klínovec ještě zůstane nad těma mrakama, jak jsme viděli z dronu a se trošku hořem. Doufejme. Stejně se ke mně vrátíš, kdo ví, jak. Zasněná, zasněžená jak hory. Zasněná, vytěžená jak doly. Mlha sem, mlhu se obrátí, váplaná slova podél cestu tratí. Vyměním cokoliv za cokoliv. Jdem za sluncem. Kde je ten Vašek? Vašku, jaký měl ten signál? Jaký měl ten signál? Sova. To je teda partička dneska. No nicméně, přišli jsme od Noyeshausu, jsme na silnici mezi Božákem a Klínovcem. Jdeme nahoru na Klínovec, mlha se trochu rozpouští, tu a tam je vidět slunce, tak uvidíme, jak to tam bude vypadat. Snad to bude dobrý, všichni se na to těšíme. Tak jdem. Nenašel se popel, zmizely urny. Pro někoho možná vypovím příběh chmurný o věčnosti, o mlze lesy jdoucí, ukrývajíc tajemství. To je fakt paráda. Plachoduší ženství, který tě A proto jsme v Krušných horách. vyvede na světlo nebo stáhne do tmy, ztrátou zabitá v jediné hodině. Vyvede tě na světlo nebo stáhne do tmy, ztrátou zabitá v jediné hodině. Z
se všechno střetlo. Ani se mi nechtělo věřit, jaké máme štěstí. Jediné místo, kde nebyla mlha a odkud šlo pozorovat ascendanci, bylo tam, kde jsme byli my. Z hlouby lesů, z útrop země, dech Panny se valí, ta mlha až ke mně. O mlze lesy jdoucí, ukrývajíc tajemství, plachoduší ženství, který tě vyvede na světlo nebo stáhne do tmy, ztrátou zabitá v jediné hodině se všechno střetlo. Vyvede tě na světlo nebo stáhne do tmy, ztrátou zabitá v jediné hodině se všechno střetlo. Vyvede tě na světlo nebo stáhne do tmy, ztrátou zabitá v jediné hodině se všechno střetlo. Marce byla nás zas popohání dál, tak jdeme vejš ještě. Se tam na nás čeká. Se všechno střetlo. A mě napadlo s tou mlhou, to jak s životem, jako, že to všechno trvá tak krátce, že se člověk s tou mlhou jako musí užít každou chvilku a hned, protože za minutu je to pryč a už se to nevrátí, jakože se člověk se musí radovat i hned. Zatlačil slzu, potlačil splíny. Tak ta mlha, no, jsme tady furt u ní, ona je tady s náma už od rána. A já tak jako si myslím, že to tak mělo být, jako kdyby tady byla prostě s náma furt, člen výpravy, doprovázela nás, chvilku byla tamhle před náma, teď za náma, chvilku se prostě roztáhla obloha, mlha byla pryč, pak zase přišla a furt nás žene dopředu, tak je to super, jako já myslím, že je to člen týmu a ženskýho rodu, takže určitě platnej, právoplatnej, no. Jsem rád, že tady s náma je. Bez ní by to byl normální výlet. Tím, že občas padne mlha a rozprostře se po krajině a vy můžete přecházet stejně jako dneska, jsme mohli přecházet my z míst, které jsou mlžný, ale z míst, do kterých padne slunce a tvoří takovou záplatu mezi těma mlžnejma oparama, tak potom se v člověku proměňují stavy, proměňují se v něm nálady, zoceluje a samozřejmě je z mlhy, dýchá tajemno. A my jsme zvyklí v přírodě chodit a když tu mlhu zažijeme v tom správném detailu, tak je to moment zázraku, moment krásy, moment zázraku, který v tom decimetru čtverečním vytvoří tak překrásnou kompozici, kterou prostě nevymyslíš, stejně jako mnoho toho, co příroda tvoří. Mlha. Když jsme přijeli nahoru na Fichtelberg, tak mlha pro mě byla taková, že bych do ní skočila jak do peřiny. Taková byla mlha. Mlha je proměnlivá. Má hodně tváří. Když jsme procházeli mlhou tadyhle dole, tak to bylo jak procházet mezi záclonama. Taková byla mlha. Když skrze mlhu prosvítá to slunce, tak to je jedno z nejhezčích světel a vyvolává ve mně naději. Sometimes I see
Naše parta mlžných pozorovatelů rozhodla, že se utáboříme zde, neboť je zde dobrý pozorovací element na mlhu. Máme zde větrné elektrárny, které trošku tu mlhu rozfoukávají, zároveň je tady krásný výhled. Není to daleko ani na Klínovec, ani na Neklid, takže máme po ruce všechny důležité rekognoskační body na Marcebilu. Takže sundáme batohy, jdeme schánit dřevo, jdeme stavět stany a jdeme si připravit na tenhle ten dlouhý, mlžnej večer. Dobrý den. Jste viděli Vandrova? Jo. Jak vám závidím. Se připojte. Jo. Já s manželem nechci. Ale on by chtěl, ne? Jo, on by chtěl, no. Ale mě ta představa té zimy v noci a tak. Já jsem se taky nechala ukecat. Jo. Tak on vás odvede zpátky na vodák a budeme tady až do rána. Ale hlásí velký vítr, že má v noci přijít večer. A oni hlásejí. Teď v rádiu to říkali, jsme jeli nahoru. Fenomén ústecké mlhy přetékající přes Klínovec do Karlovarské Peřinky, zjevně jiné barvy, jsem nikdy neviděl a jsem rád, že se nám podařilo pořídit průkazné a krásné důkazy o ascendanci mlhy. Hledají slova, co vrací se znova do Krušných hor. Na Cínovci svítá, poutníky vítá, stemnělý chor. Štěstí krásné dívky, ničí ostří dýky v rukou vraha. Zabili muže, vadné jak růže, do lesa se vrhá. A vraní vlasy na ruce nosí železnou rukavici. Holka, co v představách toulá se přísečnicí. Na Fichtelbergu je úplná mlha. Tam je úplně over. Tak na Klínovci je taky mlha. Situace vypadá bezvýchodně. Přátelé, všude mlha. Klínovec i Fichtelberg. Unterdecke. Unterdecke.
Böhmische Nebel überall. To byla foukavá, hodně vlhká, studená, ale spát se dalo. Studil nějaká nohy, že jsem měl mokrý spacák dole a měl jsem krátkou karimatku, tak tam jsem jí neměl pod nohama, ale jinak to šlo, no. Kam se mi nechtělo hrozně se jít vyčůrat v noci. Jak se mi nechtělo do toho marastu. Hrozný. Že jsem vypustil hektolitry až ráno. Dalším fascinujícím objevem bylo, jak vypadá Klínovec a Fichtelberg pod mlhou, která stéká po jejich úbočích. Ano, toto je Klínovec. A toto Fichtelberg. O velkém pátku zahlídli, kdo se Pukénik smíl. To... Marce byla. Další. Taky pár bře. Již za tmy, zhruba v 9:30 večer, se nenápadně přelilo přes hory mlžné tsunami. Nastolilo nám všem nový prožitek či náladu. Nemělo již cenu hledat slunce, bylo to pasé. Vše hraje, kdo horám nepřeje, čeká ho trest. Kdo v dobrém se vrací, toho na vlčenci má ke štěstí. Spokojená, teplý nápoj v ruce, koláč. Diva, co ráda zpívá v podlaví. Užij si tu chvíli, hlas Marce Billy je osudový. Závojem snění za rozednění krajinu zahalila. Bělostně jemná, taky jak štola temná, Marce byla. Marce Byla ukončila naše vášnivé hledání krás mlhy. Zavřela nám oponu, my jsme mohli v klidu vydechnout a vrátit se zpátky k rodinám a povinnostem. Konečně jsme to zažili spolu, cíleně a ještě jsme to i natočili. Co více si přát. Co pro mě znamená mlha, jo? Pro mě je mlha taková, jako když si člověk představí díru v oponě, přijde tam a tou dírou prostrčí hlavu s tím, že se chce podívat na druhou stranu a v podstatě vidí sám sebe, jak má strčenou hlavu v oponě. No, možná se to takhle těžko chápe, ale pro mě jsou to vlastně dveře, které dávají realitě úplně jiný rozměr. Prostě krásně všechno přikrývají, takový, skoro, když to řeknu hloupě, až make-up krajiny. A určitě je taková prostě svá. Myslím si, že spousta míst má svoji osobitou mlhu, že není prostě jenom jedna. Já třeba jezdím, budu teda teďka trošku mimo Krušné hory, ale na Berounku přímo za mlhou, protože tam v jednom údolí se prostě dějí úplně neuvěřitelné věci. Člověk se ráno vyleze ze spacáku, dělá si kafe a kouká prostě 3-4 hodiny na mlhu, potažmo na údolí, který se schovává pod ní. A v podstatě, až když ta mlha zmizí a to údolí je krásně čistý, člověk by řekl, že je tam nejlepší výhled, tak vlastně odchází, protože už tam nemá na co by koukal. Ta mlha prostě postupně odhaluje ty kousky, které jsou tou mlhou vidět, případně tou mlhou zazní krkavec, případně tam proletějí labutě, který člověk nevidí, jenom slyší, tuší je a navazuje to v hlavě prostě myšlenky úplně jiný, než by tam ta mlha nebyla. Tak náš výlet a zároveň i evoluce mlhy došla do bodu, kdy už vlastně není kam jít, protože mlha nabrala natolik na síle, že vlastně překryla celou krajinu, tak jak od toho podzima postupně zakrývala ty malá údolíčka, různé deprese, prolákliny a tak teď prostě to vzala komplet útokem celé České království a ona pověstná Böhmische Nebel se přelila prostě přes celé Krušné hory a nikde vidět už sluníčko není. Tím pádem je naše cesta za dírou v mlze, za sluníčkem a za těma tajema a krásama, co to vlastně přináší, je u konce.
Takže my se teďka s rychleným přesuneme na Fichtelberg zpátky, kde máme auta a snad se zahřejeme natolik, že to dobře dopadne. Takže díky, že jste nás sledovali a ahoj. Ahoj. Stejně jako se mění moje jméno, mění se i moje podoba. Pro někoho jsem vysoká hubená stařena, pro někoho selka, pro další křehká dívka. V čem se ale všichni shodují, je barva mých vlasů. Jsou tmavé a prolínají se s mým mlžným závojem. Jo? Pane Bože, co tu zase provádíte?